Tramvajová zastávka Černý kůň je součástí 20 let staré rychlotrati nádraží Braník sídliště Modřany. Styl je podobný okolním zastávkám. Nástupiště jsou dlouhá, naproti sobě a vysoko nad zemí, což také plní funkci nadjezdu nad místní silnicí, a přechod mezi nástupiště je řešen jednoduchým zadlážením kousku trati. Jako celá trať působí zastávka spíš železničně, ale to jí nějak neškodí. Vedle trati vede široká Modřanská ulice a přes ní most od zastávky s rozlehlým zakončením v parčíku s kapličkou. Na Modřanské jsou také dvě dlouhé a široké autobusové zastávky využívané kloubovou linkou 253 na Beránku nebo Smíchovské nádraží nebo náhradní autobusovou dopravou. Aby toho nebylo málo, v souběžné ulici v Mokřinách nalezneme další dvě autobusové zastávky, opět přehnaně dlouhé a naproti sobě využívané linkami 121 a 106 do Hodkoviček. Se to působí zase úplně jinak, hlavně díky odjezdu někam do kopce nebo střížce naspané krásně do rohu. Z mostu a zastávky je také krásný výhled po všemožném okolí, jako zeleň na západě, zeleň na východě nebo tramvajová trať k zastávce Belárie. Jak z tolika stanovišť asi vyplývá, je zastávka hlavně přestupní, a to z prakticky všech směrů, ale podobný smysl má i vedlejší zastávka nádraží Braník, čímž tahle zastávka zase na hodnotě ztrácí. A tak zastávka působí vtipně i spořádaně, polohná nástupiště divná, ale zajímavá. Zastávka má technicky prakticky vše, co potřebuje, dokonce i střížky na většině nástupišť. Zbývá dodat, že název pochází z místního názvu této oblasti a hodnocení je 72%. Ostatní si můžete přebrat sami.